Otevřená skříň výstražníků. Jsou tady paraboly, nějaký odpory, toto je můj takovej bastl, když jsem potřeboval ještě srazit nějak napětí, takže tady nějaký trimmer daný, výkonový. No a zvoneček. V tom zvonečku je vlastně takhle navísato cívka. Uprostřed té cívky lítá úderník. Při spuštění proudu do té cívky ten úderník vyletí nahoru, cinkne, po vypnutí proudu sletí dolů, cinkne, jo? Tady když se podíváme, jak to vypadá teda v té parabole, uvidíme žárovky, jo, tohle je pozitivní světlo. Standardně jsou tam dvouvláknové žárovky, tady je to zbytečný, takže jsou tady jednovláknové žárovky. Tady teďka jsou na 24 V, protože to mám ovládaný celý 24 V, jinak jsou tam standardně 12, jo, v klasické koncepci nebo v tom použití v praxi. Tady máme ovládací skříň toho přejezdu, kde je ta elektronika nebo ty obvody k tomu, co to ovládají. Zvenku tady je pár spínačů, kterýma se to dá ovládat místně. Prvním spínačem můžu vypínat pozitivní světlo, to tady mám od toho, aby to tady v noci neblikalo na sousedy. Druhým tlačítkem nebo spínačem dá se tím ovládat zvonek, vypnout nebo přepínat fáze. Jo, teď je vyplay, teď ho zapnu, anebo můžu obrátit fázi. Jo, protože každá strana toho přejezdu zvoní vlastně do protivky. Jo, výstrahu můžu zapínat manuálně, anebo dát na automat, kdy to funguje v nějakých cyklech, které se dají nastavit, anebo se to dá ovládat ještě dálkovým ovládáním, který má tady svůj přijímač. Jinak uvnitř je to opravdu zjednodušený, jenom na to minimum, co tam musí být, aby to dělalo to, co má. Takže jsou samozřejmě vynechány veškeré ty bezpečnostní obvody, signalizační, anulační a nevím, co všechno tam ještě je. Jediný, co jsem teda nechal v původním zapojení, je tady ten reléový kmitač, který je složen z relátek NMS 1500 a 2000, aby to se chovalo tak nějak autenticky, jak ty 71 se chovaly v rámci toho, jak to zvonilo a jak to blikalo. Jo? Samozřejmě by to šlo nahradit nějakou elektronikou, ale už by to nebylo ono. Přece jenom relátka jsou relátka, možná to je takový zajímavější. No. Pak jsou tady dvě relátka RP700, jedno je v podstatě jako spouštěcí řídící, druhý relátko spíná při otevření závory pomocí toho jedničkového kontaktu a vlastně rozpíná výstrahu až nahoře, kdy je závora zvednutá. Jo? Tady tohle kmitací relé je pro pozitivní světlo, tohle to je právě to časový relé, když to dám na automatiku takhle, tak po uplynutí nějaké doby to sepne a zase rozepne. Tady ty dvě časové relátka vpravo, to, co teďka svítí, vlastně napodobuje tu anulaci, kdy sepne pozitivní světlo až po nějaké době po otevření závory. A tohleto relátko vpravo vlastně spouští závoru po nějaké době. Jo? Tady ta 2000, to je relátko, který spouští proud do motoru a zároveň je přes něho prohnaný i napájení zvonku, tak aby ten zvonek nezvonil, když se závora zvedá. Zdroj napájecí 24V, nějakých 350 W, stačí bohatě, funguje to i s tím. Když si to pustíme, tak vlastně po spuštění odpadne kotva tady toho relátka a spustí se vlastně výstraha, no respektive spustí se kmitač. Jo? Vlastně to relé K1 ovládá zvonek, spodní relé 2 ovládá světla. Po uplynutí tady té doby, teď jde závora dolů. Jak je závora dole, vypne se zvonek pomocí toho pětkového kontaktu a už funguje jenom kmitač. Jo? Tady se podívejte, jak to funguje. Ta rychlost se dá samozřejmě nastavit, tady je takový trimmer na to. A to bylo právě to, že
veškerý tady ty přejezdy, které měli ten relejový kmitáč, tak nebyly právě úplně stejný, no, v rámci té rychlosti blikání a nějaké symetrie. Dneska, jak už se používá čistě elektronika na to, tak už je to všechno stejný. Jo. To možná ty 71 byly nějaký zajímavější, že to každý nastavil trošku jinak. Jo. V okamžiku, kdy to vypneme, tak uvidíme, že vlastně přitáhne kotva tady to relátka, která pustí proud do motoru a při horní poloze se vypne kmitač. Teďka tady probíhá odpočítávání času, než začne blikat to pozitivní světlo. Je tam nějakých asi 20 vteřin, nevím teďka úplně z hlavy. Tak. Tady vidíte otevřenou skříň závodového pohonu. Je tu stejnosměrný motor, 28 V, dále převody. Tady je vlastně ten mechanismus, který drží to břevno nahoře. Jo, jsou tu dvě cívky, každá ta cívka má dvě vynutí. Jedno má nějakých 7 ohmů, druhý 600. A ty cívky vlastně držej teďka, když je to zvedlý, tady ten mechanismus nahoře, kdy ta západka drží v té rohatce. Jo? Pak jsou tady kontakty. Dva kontakty mají v podstatě signalizační nějaký význam. Jeden jedničkový kontakt, ten je vlastně, ten spíná při horní poloze závory. A ten poslední šestkový kontakt, ten vlastně spíná při spodní poloze závory. Ostatní kontakty mají funkční význam tady pro ovládání celého toho mechanismu. I tenhle dvojkový kontakt, ten před horní polohou sepne a tím pustí proud do toho nízkoohmového vynutí té cívky. V tom okamžiku se vlastně přitáhne tady ten mechanismus a následně ten trojkový kontakt rozpojí proud do motoru i tady do té cívky a pak už to drží jenom to vysokoohmové vynutí. Jo, ono vlastně nedokáže přitáhnout tu kotvu, ale jenom ji drží už potom nahoře. A když odpojíme napětí do toho vysokoohmového vynutí, tak ta závora jde potom dolů. Potom je tady kontakt číslo 4. Ten před dopadem závory vyzkratuje motor, aby ten dopad byl takový, řekněme, něžnější, aby to neprásklo sebou úplně. No a pětkový kontakt, ten rozpíná zvonek ve výstražníku, když je závora dole. Tady ty dva odpory, jedním se nastavuje proud do těch cívek, respektive do toho nízkoohmového vynutí a tady tím odporem se šteluje rychlost padání závory. Jo. To funguje tak, že když ta závora jde dolů, tak ten motor se točí naopak, funguje v tom okamžiku jako dynamo a tady přes tuhle tu diodu ten proud protíká přes ten odpor a brzdí to břevno.
Ukážeme si ten zvonek, jak zvoní ještě. Je to docela rachot, no.